Pane Hapale, 80 minut to bylo na podtrženou jedničku. Velmi dobře připraveni jste byli na Slávy. Co se stalo při tom rohu? No tak propadli jsme tam, nevím, kdo měl osobně toho hráče, se to zpracoval, to je samozřejmě velká chyba, protože jsme ten zápas odmakali, odjezdili. Samozřejmě chyběla nám trošku taková kvalita v té mezihře, kde Slávě nás přehrávala, byla kvalitní, ale do šancí se moc nedostávala, takže musím říct, že pochválit mužstvo za tu defenzivní práci. Škoda, že jsme v první půli nevyřešili ten jeden break, kde jsme mohli do prázdné brány dát gól a možná by to bylo ještě zajímavější, ale bohužel no, jsme trestáni teďka za hloupé chyby. Vy jste dlouho nestřídal, nebo vlastně udělal jste jenom jednu jedinou změnu, když jste poslal do hry Matěje Šína. Znamená to, že jste byl 100% spokojen s tím, jak se vaši hráči na hřišti prezentovali? No, v první půli si myslím, že jsme tam měli trošku hodně zbytečných ztrát a už jsme uvažovali v poločase o střídání, ale nakonec vidíte, byla to chyba, že jsme tam Šína se neměli dávat, protože se znovu zranil. Co se týče dalších vašich vyhlídek, hrajete v Olomouci poslední zápas, už jste vzdali naději na tu prostřední skupinu? Tak nezdali, jestli je to matematicky nějaký možný a nám se podaří v Olomouci vyhrát, tak pořád budeme věřit, že nakonec skončíme někde v prostředku, ale když ne, tak se budeme rvát dál až do posledního zápasu.